Vypadá to hrozně. Dámy a pánové, určitě jste slyšeli o téhle menší kauze Česká republika versus Rusko. Prosím vás, je to celkově zapeklité, stále se čeká na vyjádření prezidenta České republiky, který by měl se vyjádřit příští týden v neděli. Údajně to měli zavinit dva ruští agenti určité společnosti, Rusko to samozřejmě popírá. My stále máme podporu ostatních evropských zemí, včetně Ameriky, že prostě za to může Rusko a že kdykoliv podnikneme nějaký krok, máme jich plnou podporu. Zdali tomu tak skutečně bylo, jestli jsou to fakta či fikce, to není zřejmé. Jedno je ale velice prosté, měli bychom hlavně zachovat klid. Žádná třetí světová, dámy a pánové, se prosím vás nekoná. Ta už tady je několik let, probíhá v tiché podobě, ale myslím si, že to všichni už víme. Tak určitě. Zdravím tě, pokud máš rád platformu Twitch, pak určitě nezapomeň zamítat na kanál KTigress, který máte v popisku videa, a užít si tak skvělou zábavu jednak se zábavnou streamerkou, tak i super Fleshcraftem, zároveň s chatem a skvělými moderátory. Pokud seš ale však fanda spíše YouTube scény, pak nezapomeň taktéž v popisku videa navštívit její kanál, kde si můžeš užít všechny klipy ze streamů. Budu moc rád, když tuto osobu budete sledovat, protože je vážně úžasná a zaslouží si každého nového člena. Každopádně, my jdeme na video. Stačí, že je tady takzvaná válka covidová, myslím si, že už s tou se tady celkem trápíme nějakou tu dobu a myslím si, že tady tohle by byla už akorát jenom taková ta třešnička na dortu, lidově řečeno. Nicméně, co chci říct je, že ať už je to jakkoliv, Rusáci k tomu očividně museli mít nějaký důvod, sice nevím, zdali to bylo úplně správné jednat zrovna na území České republiky, jelikož to byl nějaký spor ze zahraničí, kdo ví. Bůh ví, jak to tam celé ještě bylo, nicméně víme moc dobře, že se to zjišťovalo až moc dlouho. Zjistilo se to až teď, v roce 2021, tomu výbuchu došlo v roce 2014. Jak to celé bude, co se přesně odehraje, uvidíme až příští týden v neděli, až se k tomu vyjádří náš pan prezident Miloš Zeman. Takže do té doby bych zachoval klidnou hlavu. Jasně, sledujte zprávy, určitě ano, abyste viděli postup vyvíjení této události, ale hlavně prosím, nepanikařte, to je základ, OK? Já si myslím, že jsem to řekl velice jasně. Co? Každopádně lidi, abych vám chtěl strašně moc poděkovat za vaši podporu, jste neskutečně skvělí, vážím si toho opravdu moc a zanedlouho možná už dosáhneme hranice 300 odběratelů a to jen díky vám, takže lidi ještě jednou děkuji moc, jste skvělí. Každopádně tohle je z tohle videa všechno, já doufám, že se vám tohle video líbilo, že jsem vás nějakým způsobem nevyděsil, to bych byl opravdu nerad a my se už uvidíme u čtvrtečního dalšího videjka, takže jo lidi, mějte se a ve zdraví, čus.